Tak jedeme úlohu. A ze středu vjezd v kroku. X stát, nehybnost, pozdrav. Krokem vchod, postřední linii. C na pravou ruku. Mezi CM naklusat. Naklusat. Kruh. Přechod do kroku. Přímo. E obrat vpravo. X stát. 4 vteřiny nehybnost. Krokem vchod. B vlevo na levou ruku. Přímo v kroku. Mezi CH na klusat. Přímo v klusu. Kruh 20 metrů. Přechod do kroku. FXH diagonálou změnit směr na delší otěži. Otěž zkrátit. Pokračovat v kroku. Mezi CM na klusa, přechod do klusu. Přechod do klusu. Přechod do kroku. Bude A ze středu. Mezi XG stát, nehybnost, pozdrav.